Nečas. Pavel Nečas má spoustu přezdívek, možná ho znáte jako Lálu. To byla nějaká dětská přezdívka. Kdo jsi to vzal? Pamatuju si tě jako Mario, když jsi ještě neuměl říct Pavel. Jo, tak to byl ty? Kde jsem ne, nějak ne. To šířil. A pak taky přezdívka Traktor. Na fotbale. Vzal? Hráli jsme spolu kdysi fotbal. Ne, to je pravda, ne. A pak máš ještě anglickou. Ty máš své jméno přeložený, aby ti Anička rozuměla, až bude hrát v té Americe, tak... Thank you, dear. Thank you. Polno time. Polno time. Polno time. Aha. Jako ne čas. No time. Mám i takovou webovou stránku. To nebudu říkat. Zapomeňte na to. A to máš na Instagramu, kdyby si tě Anička chtěla přidat a sledovat? Ano, přesně tak. All no time. Ale já to neumím ovládat, takže tam mám asi dva příspěvky a tím to zhaslo. To je jako kolega Tomáš Černý, když se v Německu představoval Das Hasdu Schwarz. No, já to nevím, jak vy dva byste se mohli představovat do světě. Havelka Dvořáková, no to je ztracený. No. Nečas je super. Nečas, no. No time, no time. No, bad weather třeba. Bad weather, nebo no, bruto tempo, nebo šlechte věta. Ano, říká člověk, který hrál, můžete ho znát z Vinařů třeba a z Následující pálavy, tam si hrál policistu, takovýho úžasného. Úžasného, jo? No, tak byl takovej. Super. A mě zajímalo, že ty jsi přiznal i takový policisty, kteří... z míst, odkud pocházíš, takový ty policisty, kteří se snaží být tak aktivní, že dávají pokuty vlastní manželkám? Kde jsi tyhle ty všechny informace nabrat? Tam, kde jsi to o sobě nakecal. To je hloubkovej, jako, to je, to já nechápu, jako Traktor, Lála, ty vole, policajt. Ano, v Hustopečích, odkud já pocházím, ano. Byl policista, který napařil pokutu své vlastní ženě, když vezla děti do školky, že nebyla připoutaná. Taky normálně zastavil, představil se, říkal se, jsi blbej, ty vole, ty vole. Vezu děcka do školky, táni do prdele, vole, dělej si nějaké své věci. A on jí dal pokutu, že neměla pásy. A on říká, ty kretén, já se s tebou rozvádím. Ale viděl, pokutu dostal. Takže hezky. No ale píška, ty to vlastně musíš znát, protože ty jsi dětství trávil na Vinohradu, ne? Tatínek prý vysadil, co by učitel, aby vás uživil, tak vám vysadil Vinohrad, abyste si měli kde hrát. No ne, no otec vysadil Vinohrad, aby se čím měl uživit, protože ty vysokoškol nebo ty učitelský platy nebyly tak jako ohromný a Jižní Morava, ze které já pocházím, z Hustopečí u Brna, ale narodil jsem se v Hodoníně, protože v Hustopečích malovali, tak tak on jako chtěl nás uživit, takže vysázel Vinohrad, bohužel na pozemku, který mu nepatří. A nám vlastně dodnes nepatří, jo. Takže snílej Vinohrad a ten pozemek je nám úplně k ničemu. A pochopitelně nás hnal, protože jsme tři bratři, tak nás hnal jako levný nájemní síly jako do Vinohradu a my jsme od dětství jako makali ve Vinohradu. Takže já znám veškerou tehdejší technologii výroby vína od února do prosince, od A do Z. A ty to víno se taky prodával, nebo to? Nebo... Jak říká Staňa Mádl, co nevypiju, prodám. Ale Staňa Mádl má produkci 500 000 litrů. A vy jste stačili vypít, nebo jsi obcházel sousedy? Kolem 10 litrů prodává. A zbytek, jasně, kdybys nemohl vypít, tak máš dal plakatkovi. Ale má věčně prázdný sklep. Tyve, kde jsi to vzal? Já že má prázdný sklep, to říká jeho žena. No, to... Ty mi dáváš takový otázky, že já jsem úplně v šoku. Ty o mě víš víc než já. To nevadí. Co potřebuješ vědět? No, ty se zeptal, že to, co se nevypilo, no, což je pravda. Logicky, tak to snad... Tak já jsem to vždycky rozvážel jako po třeba po moravském krasu,
jako ve 110 jsme nabrali s kamarádem 100 litrů vína a chodili jsme barák od baráku a prodávali jsme víno prostě tak jako pas blind. A vždycky jsme si to jako, jsme vyjeli na macochu na to parkoviště, měli jsme to, ten televizor Pluto, to mělo tu anténu, to jsme napojili do té baterky, do 110. Teď ty všechny kanistry jsme naházeli jako pod to auto, sklopili jsme si tu 110, což ještě šlo, to bylo super, takhle jsme si lehli, jednu tu 25 jsme si vrazili pod tu šaltrpáku, hadičku cucali. A teď jsme si to Pluto dali na kapotu a tam bylo zrnění, že jo? Takže jsme jako a je to tam. Jsme hledali prostě signál, až jsme ho našli, tak jsme si pustili nějaký film. U toho jsme se ožrali, podívali jsme se na film, ráno jsme to napakovali a zase jsme jeli prodávat. Krásné dětství. Je to divný, že? Jo. Ne, to je. To nevadí. A do dneška víno? Rád nebo? Tak. Samozřejmě. Tak takže máš doma archivní nějaký skvosty, předpokládám. Archivní skvosty? Jako kdybych měl archív, tak u mě vydrží tak 2-3 dny. Máte něco společného, koukám. S kým? Tamhle s panem Plachetkou, tomu taky nějak takhle. Furt tady zůstat. Byla na mě donášet žena minule. Jako, hele, já jsem uživatel. To znamená, že jako skladovat nějaký alkohol je pro mě úplně zbytečná věc. Protože proč bych to dělal? Cenu to nezíská a stejně to jednou vypiju. Tak já proč ne hned? Já chápu, proč objíždíš ty různé soutěže a degustuješ různé slivovice a i z jiných ovocí vytvořený destiláty. Vole, kde tak víš se o to, že klastáš, no. Šoku. Počkej, ale a ty prý, jako hodně seš ochotnej, schopnej ochutnat vzorku i stovky prý. Nechceš ukázat, jaký mám slipy? Ne. Bílý, já vím. Nechceš to ukázat na jednou stranu? Co? Ne, já to ukážu diváku. Omlouvám se, jediný... tato rešerše byla ze včerejška. Měný si je. Ale máš pravdu. Ta byla ze včerejška, no. No, takže mění, dobrý, je to... Čouvaj ze mě dráty, pardon. To mladá holka. Já už jsem toho viděla dost. No. Myslíš ty třináctky? No a ne, ale ty prý opravdu ochutnáváš různé destiláty. A kolik toho dáš, jako, kolik ochutnáš? To je krásná akce, kde jsme byli osloveni obcí Svatobořice Mistřín, což jsou dvě obce, je tam pomlčka, a byli jsme před, já nevím, 6-7 lety osloveni s Davidem Suchařípom, mým dlouholetým kamarádem a mým spoluhráčem v golfu, k tomu bych se strašně rád dostal, tak jsme byli osloveni, jestli bychom nepředali ceny mistrovství republik v kořálkách a destilátech. Krásná cena. Takže jsme tam přijeli, jsme doteď velcí kamarádi a každý rok tam jezdíme. A to je velká jako soutěž, kdy oni to degustujou bez nás. Určí vítěze, pak udělají takový katalog a my už jdeme jenom předávat ty ceny. A teď je tam třeba, když jsem tam byl naposled, tak tam bylo 2700 vzorků kořalek. Šmarja. Což je snad světový rekord. A oni pálí snad i z šišek, jo? Protože mrkev, celer, šípky, já nevím, co teče, to pálej. A tam jsou tak fantastický kořalky, že my máme vstup ještě půl hodiny předtím, než tam pustí veřejnost. Abychom si mohli ochutnat ty zásadní špeky. Ale to dostaneš třeba 0,2 centilitru a jdeš po těch špekách, kterých je třeba 100, 150. Jenom. No, ale tak 0,2 krát 100, 150, já neumím počítat, kolik je to litr, litr a půl. Za 6 hodin, paráda. Se škvarkama, ještě do toho zakroutíš cymbálkou, prostě krásný večer, krásný. Akorát udělali chybu, že pak nás pozvou do jejich sklepa na to jejich víno a tam jako to udělá...
ale jezdíme tam strašně rádi. Pravidelně? Pravidelně. Co na to manželka? Nic, pohodně, několikrát se zúčastnila. Chápu. Rozumím, Jochana, ty jsi chtěl být hercem jako od malička? Ty jsi to měl jako naplánovaný, budu šáša? Čověče, jak jsi to řekl? Šáša? No, takový ten školní, že vždycky jsi říkal, ty jsi takový třídní šáša, ty budeš herec. Ne. Řekl jsi to škaredě, jako šáša. To, že jsem jako rád bavil tu třídu, ty to je pravda. Ty jsi rád bavil třídu? Ano. To ano. Znamená, že jsem byl šáša, jsem byl inteligentní bavič. Stejně jako dnes večer. Nuancovaný. A jasně, tak potom to byla schoda náhod, která neexistuje, žádná náhoda neexistuje, tak prostě mý rodiče byli ochotníci a měli jsme úžasného režiséra v Hustopečích u Brna, Jirku Medlíčka, který byl skvělý, prostě úplně šťastný člověk, ohromný optimismus a ten tam a fundovaně, to je na tom úžasný, že velmi fundovaně vlastně udělal ochotnický divadlo a já jsem tam asi v 7-8 letech hrál pohádku pro děti, nějaký čert Belínek, vyhazoval jsem balón. Jsi hrál čerta? Čerta Belínka, ale to byl hodnej čertík takovej. No a pak už jako jsem věděl, že už nic jiného dělat nechci, takže mi to tak nějak zůstalo. Dalšího čerta ne. Čerta ne? No jasně, ale to je Belínek, ten tvůj je úplně jiný. Tatišek, myslím, Tatišek. Takže Belínek to byla velká role, to jako... No, to byla velká role, to byla hlavní role. V 7 letech, čert Belínek. Jo, tak... V životě jsem o tom už potom neslyšel, ale prej to byla velká role. Ale až tam ještě něco dál. Pak už to šlo teda od té velké role i do velkých divadel, že jo? V Ostravě jsi byl dlouhé roky. 7 let, nádherný pařák. Říkali mi, že ty jsi tam měl ještě nějakou úklidovou firmu, že ano. V té době bylo celá Ostrava uklizená, těch 7 let. No, to bylo od roku 92, všude bordel, že jo? A já jsem byl zaměstnaný v Národním divadle Moravskoslezském Jiřího Mirona a měl jsem 50 metrů od divadla nádherný secesní byt, který jsem dostal od města, protože jsem tam každou středu chodil. Říkám, nemáte něco? Až mi ho dali. Je takhle. Dali. To dneska je úplně sci-fi, jako, že ti někdo dá byt. Jo. Že ti vůbec něco někdo dá. No, já vlastně, že ten divadelní plat nebyl žádná hitparáda, tak jsem si založil firmu a ta Ostrava byla tak zasraná vlastně, ty baráky, to bylo plný bordelu a já jsem všechny ty baráky vyklidil. A tím jsem se živil asi 10x víc než tím divadlem, ale dělal jsem to ve volném čase. A všechno jsem to stíhal. Takže pro mě to bylo nádherných 7 let v Ostravě. Takže ty jsi vyklízel, co bylo potřeba? Jo, já jsem měl studenty, ty to dělali. Je krásná historka, asi po 5 letech volám. Jsem měl takovou databázi v počítači, ještě ty starý počítače, a teď jsem tam našel jméno a potřeboval jsem nějakých 8 kluků, aby to šli vyklízet, jo, v maskách, bordel, strašný. A teď tam volám tomu klukovi a říkám, hele, já bych potřeboval, jestli bys nepřišel na sobotu na nedělné brigádu. A říká, promiňte, já už mám svou vlastní právnickou praxi, já už vyklizet nepůjdu, já už mám právnickou praxi. A říkám, jo, pardon, protože ono se to těma letama ty kluci dostudovali, jasně, že jo? No. Pak z ní byli inženýři právní. A co jste vyklízeli? Co tam bylo? Půdy, sklepy, baráky, mrtvolu jsme našli. No. Tak Ostrava, no vlastně jsem si... No na Stodolní. Já jsem vyklízel půlku Stodolní. To se neví. Ano. No to se neví. Jo, to říkáme poprvé teď. Ano, a tam bude cedulka jednou. Tam byl čtyřpatrový barák, který neměl střechu a byl kompletně prochcaný, jako úplně tuf. A byl plný bordelu. A teď přišel ten zadavatel a my jsme šli těma patrama a já přijdu do toho druhého patra a říkám, tyhle, tady je smrad, to je strašný. A teď po zemi byly takový, jako takový červí, jako takový hovna velikánský. A teď všude hromady bordelu. A říkám, tyhle, to je rychnale. Já říkám, dobrý, oni na to kluci skočej. A jel jsem do dabingu. A já jsem měl první mobil v divadle v Mironiu. Tomu říkáme v Mironiu, jo? Ano, ano. Tak jsem měl jako první člověk, jsem měl mobil, jako pan podnikatel. No, podnikatel, to je jasný.
A teď mi volají ty kluci a říkají, šéfe, my jsme tady našli mrtvolu. A říkám, tak to vemte a hoďte to na kontejner. A on říká, ne, ty vole, my jsme tady našli mrtvýho chlapa. A já říkám, jak mrtvýho chlapa? No tady je mrtvej chlap. A říkám, ty vole, termíny, všechno, trable. A říkám, my už jsme volali policajty, Ježíš Maria, tak to je výborný. No tak tam přijeli policajti a našli tam prostě, ten kluk mi říká, že odvalili nějaký kanape a teď říká, ty vole, kožená bunda tady, vole. Ty vole, džíny, vole, boty. Ty vole, to je chlap. A on tam ležel půl roku, no. Nějakej bezdomovec ještě držel, už měl jenom... Bezdomovec. Už měl pařáty takhle, už neměl, už byly jenom kosti, tak držel takhle umělohmotnou jako tašku s měděnejma drátama. A na té ruce měl hodinky, které byly od krve, byly prasklý a byl tam čas. A já přijdu a tam stáli ty policajti měští a říká, ne, tam nesmíte. Já říkám, běžte do prdele, já to musím dodělat, vole, já potřebuju to dodělat, ten barák, vole, běžte do hajzlu, ten už je mrtvej, vole, to odtáhli. Vy čekáte na to, že podle času najdete, v kolik on jako umřel, nebo co? Jo. Tak dubbing si stihnul, pak přišli i role, já si pamatuju rok 94 v pohádce, jak se mnoho, on ne, si hrál v pohádce? O Nesitovi, ne? Jo, to bylo s Martinem Zounarem, to jsme tam dělali úplný lulany. Já si pamatuju, že tam hrál s Evou Daňkovou nějak, ne? Ne, to počkej, s Evou Daňkovou, to byl otec, to byl Strindberg. Já vím, na co narážíš. Jak jsi to furt, jak jsi to přetáčelo kvůli tobě? No jo, no tak to vám řeknu, to jsem několikrát teda říkal, ale ono to třeba neprošlo takhle. Ivan Balaďa, slovenský režisér, který už je dávno neboštíkem, tak dělal Strindbergův román Otec. Hlavní roli hrál Zdeněk Mariška a Ivana Valešová. Brněnská herečka. Natáčelo se to v Brně, pod Petrovem, v secesním krásným domě, v bytě Hugo Haase. V bytě Hugo Haase. Oni vědí, kdo to je. Já vím, ale čemu se smějete, to není zase... A to jste nevyklízeli, ale... Ne. To bylo ještě před. A... on ten Ivan měl jako, to je nádherný román, dlouhý jako prase, a on jako měl takový začátek a konec, že udělá takový biblický výjev toho celého tím, že to zapadá, že byl umělec, režisér, že mu to zapadá do toho, kdy dva milenci leží na posteli vedle sebe úplně nazí, takhle, jako takhle, po aktu, a vedle kolíbka, tam bylo malý mimino z kojeňáku. A teď my se k sobě jako s tou milenkou k sobě přitulíme a ona mě dá pusu a jde pro to dítě, položí ho mezi nás a je to takovej krásný biblický výjev, jako Adam, Eva, dítě, bla, bla, bla. To je to úplně vyjevená. No. To tě čeká. Biblicky. Mě zajímá, kam to jako bude no, pokračovat. Počkej. A ten Ivan na to měl najatý pornoherce. Jakože to nikdo nebude dělat. Sem to pokračuje. Kdo ukáže takhle šulina na kameru? Kdo? No nikdo. A teď ta kamera byla na jeřábu a vlezla tím secesním oknem do toho secesního nádherného bytu a snímala krásný záběr, jako nádherný, právě tu postel. A ty pornoherci řekli, že ne. A teď přišel za mnou a Evičkou Daňkovou, což je herečka z Línska. Ano. Ona byla tedy na JAMU. A ona hrála služku, já jsem hrál sluhu tomu otci, té matce. Jsme tam měli jakou průběžnou roli. A jestli bychom tady ten biblický jako výjev neudělali, že se mu to hodí jako do toho. A já říkám, hele, mě taky sere, že v těch filmech všichni doprcají, vole, a on hned hlučný, vole. A hned, ty když doma doprcáš, bereš si ruční. Prostě neřešíš žádnej ručník, že jo? Jediní Francouzi,
Ty jako ty bobry ukazovali. A to byly 70. leta a to byly ty bobry. A to mě bavilo, jako ty bobry. Ano. Ty holiny, to stojí za hovno úplně. A nic dobrý. A teď ta kamera jako najela do toho okna a teď mu řekl, všechny vyhnal. A říkám, proč je všechny vyháníš, když to potom půjde v televizi, že? A zůstal ten, tam jenom kamerama, režisér, klapka, skriptka, teď to rozjeli. A my jsme leželi takhle, raz, dva, tři, a teď, že se přitulíme. A my jsme se přitulili, já jsem dělal tu rekognoskaci terénu, že jo? A teď jako to udělalo tun, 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 tun. A já říkám, stop! A Balaďa říká, jak stop, ty vole, to můžu říct jenom já jsem režisér. Já říkám, já taky, župan. A on, aha, jo, chápu. Tak jsem si vzal župan, tak jsem to jako rozchodil, zastavil jsem to pětkrát. Hele, jestli ještě můžu jako dopovědět, to není ne, vy si z toho děláte prdel, ale to není žádná prdel. Ono to není vůbec jednoduchý. Ne, jako. Tak ty jsi to zašel někdy třeba? Ne, ale chápu to, že to... Aha, jsem tak nechápeš že nic. Ne, já jsem přemýšlel, že to musí být těžký. Je to strašně těžký. Jistě. A jako samozřejmě, že hraješ jako roli, ale máš vedle sebe nahou krásnou ženskou. A to tělo ti řekne prostě jako ty receptory udělají tun, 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 tun. Pardon. Máš tam ještě něco dalšího? Ani... Já jsem v pohodě, ale ani zkusil vyděsil. Aničku to teprve čeká. Ano. To bude viděl se na druhý zadělíště a Damiana a... Tak. Ty máš se na co těšit. Vychází ten vysílací čas, že tímhle jsme přešli za desátou. Ano, ano. Myslím, že už když u Reáše balili 13, tak jsme byli po desátý. No ne, tak dobře, pojďme k něčemu hokej, tamhle Adam chtěl hrát jako Jágr. A ty jsi taky vášnivý hokejista. Jsi zahrál taky nějak hezký hokej, ne? S kým jsi hrál? Nebo proti komu jsi hrál? Máme na to čas? Ne, takhle celý tým Ne, jasně. Já jsem chtěl být od dětství hokejista, ale napadlo mě to až ve 12. A hrál jsem rok a půl za Žáky, za Transportu Břeclav. Ale pak jsem se celým jako hokej věnoval celý život jako rybníkář. To znamená, že umím úplný prd, ale s těma kamarádama, hokejistama se znám a jezdíme různý akce, exibice a tak dál. A v roce 2008 se natáčel seriál Poslední sezóna s Martinem Dejdarem v hlavní roli. On hrál Navrátilce z NHL a já jsem, Kron se tuším jmenoval, a já jsem se jmenoval Kohout a byl jsem taky Navrátilec NHL a my jsme se neměli rádi. A Martin Dejdar domluvil, že bude hrát jako štáb, ten Olymp, co hrál ten filmový jako tým, proti Jágr týmu, který byl tehdy v roce 2008, 10 let po Nagánu. A tam přijelo polovina Nagána do Liberce, do tehdy typ sport arény, která se tím otvírala. 7 000 lidí. A já s Martinem jsme hráli za ten Jágr tým. To znamená, první pětka byl Straka, Dejdar, Jágr, Kaberle, Kaberle, druhá pětka byl Nedvěd, Nečas, Ručínský, Šlégr, Špaček a pak dál nevím. A Nedvěd, který byl zvyklý vždycky hrát centra, tak říká, hele, šoupni se na pravý křídlo, protože já hraju, jo, ty musíš kvůli buly, kvůli kamerám, tak běž na buly a pak se šoupni doprava. A já říkám, no tak jo, a co mám dělat? On říká, no hraj vpravo, vole. Říkám, dobře, chápu. No, to znamená, že si hlídáš Jágra, jak půjde Jágr z ledu z první pětky, tak ty jdeš za Jágra jako na led. No a pak jsem s nima byl se všema ve sprše. A? Pojďme dál. To nevím, co tím přesně chci říct. No byli strašně vymakaní, jako bylo to neuvěřitelný. Ale taky ťuklo. Cože? Taky ťuklo. Ne. Adame, já nevím, jak to chodí u vás v opeře.
Tohle jsem nemyslel, jako... Já jsem obdivoval ty obrovský stehna. Jasně. Tu obrovskou sílu. Tím to začíná, no. Ale musím říct na svou obhajobu, nebo jako poctu, že Jirka Hrdina, který dělal supervisora toho celého, tak říká nám s Martinem, po první třetině, kdyby to nešlo, tak půjdete dolů z ledu. A ono to šlo a my jsme dohráli celý ten zápas a když mě vezl řidič z České televize, to nevím, jestli se to tady může říkat, tak říká, hele, byli jsme s kámošem, jsme byli na druhé třetině a ten kámoš, ten řidič mi říká, ty vole, Kohout 23, vole, Kohout, vole, ten hraje za Atlantu, ne? A ten řidič říká, hovno, vole, to je kašpár, vole, debil, vole, ten nikdy hokej nehrál. Říká, hovno, vole, Kohout hrál za Atlantu, vole, to vím, vole. A to byla pro mě ta největší podsta, jakože jsem, jako, že Jirka Hrdina jako řekl, hrajte dál, a řidič z České televize řekl, že jsem hrál za Atlantu, tak... Jestli on si tě... Jestli on si tě nepletl s Matějkou? To ještě Matějka dávno nebyl. Fotbalový boss. A to jste neměl hrát původně tady tu roli v okresním přeboru. Zase. Mě to říkali v český. To je strašný nápad. Ne, úplně ve zkratce, abych zdržoval. Ty na mě táháš takový špeky, že já jsem úplně v šoku. A což o to v šoku, ale je to strašně dlouhý, ty historky. Tak to zkrať. No, zkrátím to, prostě se dělal konkurs na okresní přebor, tak jsem tam měl přijet k Mirce Hyžíkové, tamhle na Vinohrady, a že si se mnou udělá fotku, jako do databáze, a teď já jdu, ona byla v suterénu, a už na dvorku tam stál Honza Prušinovský a říkal, jako těm klukům, co hráli potom v tom týmu, a říká, my už žádný role nehledáme, my už chceme vlastně jenom ty epizodní, jako ty fotbalisty, tak já jsem se otočil a šel jsem rovnou a jel jsem pryč. Říkám, na to seru, jaký epizodní. A teď jsem si uvědomil, že tu fotku nemám, tak jsem se vrátil zpátky a vejdu až do toho jako suterénu k té Mirce a ona říká, dobrý den, Pavle, tady je pan režisér Prušinovský a jako role Matějka. A to byl vlastně pilot, to se vůbec nevědělo, jestli se to bude dělat, nebude dělat, to se dělalo až za 2 roky potom. Ale já vlastně proto nikdy nedejte na první dojem. Musíte vždycky počkat. 1, 2, 3, 4, 5 a udělat ten další krok, protože já jsem ho udělal a vlastně Matějka byl Matějka. No, no ne, byla to slavná role. A ty jsi potom vstoupil k dalším věcem, ty jsi třeba rozhlasový moderátor a tady mám ukázku, jak krásně rozhlasově moderátoruješ. Pepiku, my ti budeme v neděli držet palce, teda já 100%, protože už tě sleduju nějakou dobu. Budu ti moc držet palce, aby si uspěl, aby si Velkou Pardubickou prohrál. To ani neví. Není na tvá přání. To jste se museli brodit v obrovském množství jako materiálu. To je Pepík Bartoš, žokej, Velké ano. Pardubické. A on si přeje, aby to prohrál. A já jsem řekl, prohrál. To je jak, když jsem... Měl radost, no. Hele, promiň, já dělám pro Spartu už asi 3. rok, jmenuje se to Sparta vzdává hold a oni vzdávají hold policajtům, vojákům, záchranářům, hasičům a dělají zápas a já proto dělám takový promo, takový film a nebo to třeba moderuju občas na ledě a oni si mě pak pozvou do té televize a udělají se mnou rozhovor a... A teďka minule jsem jako, jsem měl nějaký rozhovor, ten proběhl a já jsem chtěl říct děkuju za pozvání, uvidíme se zase příště. A já jsem řekl, tak děkuju za peníze a uvidíme se zase příště. To vůbec nevím, že jsem řekl Pepíkovi, že jsem řekl, abys tu Pardubickou prohrál. Plakal potom, plakal dlouze. No ale ještě logicky, že tady moderuješ sport, protože ty jsi vášnivý hráč golfu. Ano. Jenom o pár dní to hraješ kratší dobu, než Leon řekl. Jo, konečně téma. Mistře Havelko, já vás obdivuju nejen jako herce, velmi, celý život, nejen jako zpěváka, zakladatele Melody Makers, nejen jako stepaře, protože jsem režisér, všeho stepra. Toho všem jsem režiséra jsem nikdy nedělal, ale i jako golfistu. A já jsem si kolikrát kladl otázku, jak dlouho vy ten golf hrajete. A my jsme si teď v zákulisí sdělili informaci, že Ondřej... Já 40. A já 39. Je o rok napřed.
A Ondřej, já příští rok chystám svoje 40. golfový a kdybych měl tu čest vás pozvat, abyste na ně přijel, protože to bude velký turnaj a moc se na něj těším, tak mi bude velkou ctí. Já... Ne, to já rád přijmu samozřejmě to pozvání, i když teda budu muset hodně trénovat, protože já... O to nejde. Už teď hraju hrozně málo. Já trénuju. Pivo, panák, pivo, panák, pivo, panák. A pak to lítá samo. Já nevím, Ondřej, jestli víš, on je rekordman, on je v České Guinnessově knize rekordů. No to jsem slyšel taky, netušel, no. Ano, on... Ve třech. Co se smějete? Kdo z vás to má, tohleto? Jo, kdo? Kdo z vás to má? Ale... No ne, tak to ale řekni, kolik si od... V roce 2003 ve vile Hanka, která patřila Elišce Valcerové na WC, jsem seděl o něco delší dobu, než bylo zdrávo a přemýšlel jsem, mobily nebyly, nebo byly, ale nebyly ty chytrý, přemýšlel jsem, co bych tak jako dělal. A napadlo mě, že bych si zahrál všechny golfové hřiště. A 15 let jsem to nosil v hlavě a pak jsme se váleli s Davidem Suchařípem ve Vířivce, popili jsme víno, jako manželky byly vedle, jako jo. A já říkám, co kdybych jsme si zahráli všechny hřiště jako v republice? Říká, to je výborný nápad, do toho jdu. A zjistili jsme, že jich tehdy bylo 2036, ale 2016-15 jich bylo 105. A my jsme si půl roku jsme na tom makali, že jsme jako si udělali fárplán, kudy pojedem, co všechno budeme hrát. A těch hřišť bylo 105 a my jsme si dali limit, že to odehrajeme za 80 dní. A jeli jsme dvouma obytnýma vozama, najezdili jsme 4,5 tisíce kilometrů po republice, 850 kilometrů jsme nachodili pěšky, jsme to tlačili, vypili jsme 350 lahví vína, 850 piv a asi, nevím, 150 litrů kořálky za těch x dní. A vlastně jsme se dostali jako první rekordmani, kteří odehráli celou Českou republiku za 80 dní. Děkuji. Tam se hrabela stala, vy? A co bude dál? No potom bylo dál. No ne, co teď, jestli ještě máš nějaký cíl jako golfovej? Já mám pořád. Já mám Polsko, Maďarsko, pak bychom chtěli dát Ukrajinu, až se to tam sklidní. Tam je teď dost jamek, musím je tam, je tam dost bankrů právě. Ne, tak jako udělali jsme Slovensko s Davidem za 12 dní, 24 hřišť, pak jsme udělali 7 osmnáctek různých za 24 ano. hodin. Všechno si to najdete na těch sociálkách. A nutno podotknout, my to neděláme proto, aby jsme si nějakým způsobem mastili ega, my to děláme proto, protože ten golf milujeme a on zřejmě dá za pravdu a celou tu dobu, co tady byli 40 let ty mocipáni před náma, tak se to snažili úplně zatlačit, úplně jako vymazat z mapy a nám se to nelíbilo a i dodnes je vlastně o tom golfu tak jako... Má to takový pejorativní nádech, ten sport, že to patří jenom někomu a že to je šťouchání do míčku a tak dál. Všichni, kdo to hrají, ví, co to znamená. Je to normální sport, dřina jako hrom. A my vždycky, když jsme dělali ten rekord, tak jsme chtěli poukázat skrz nás na to, že golf je nádherný sport pro děti, rodiny, seniory, prostě pro celou populaci, dá se to hrát od dětství až vlastně do smrti. A je to nádherná relaxace, je to nádherný sport a každému to doporučuji. A ještě se u toho dá pít. A kouřit. Pavel Nečas. Jdu na Vejminek, mám tam židli.